Dámy a pánové, vítejte u otevřené bety hry Steep. Steep je nová značka od Ubisoftu, ve který se zaměřují na trošku těch zimních sportů. Konkrétně tady máme ježdění na lyžích, snowboardu a samozřejmě, protože je to kurva Ubisoft, i lítání s wingsuitem, protože všichni víme, jak tohle to většinou dopadlo ve Far Cry 4. Otevřená beta byla vlastně zdarma ke stažení a vyzkoušení teďko celý víkend, a já jsem v ní zatím nahrál asi 30 minut, takže tohle to bude čistě video o tom, aby jsme si ukázali, jak to vypadá, akorát, že vám k tomu nepovím žádné informace, protože je nevím. Tak jako tak, tohle to je klasický mod, ve kterým můžete samozřejmě chodit a běhat skrze sníh, hezky si najít tu ideální pozici, kde začnete svoji cestu. Takže nejdřív si ukážeme všechny tři možnosti, kterými se tady můžete pohybovat, samozřejmě nepočítám tuhle, protože Ježdění po prdeli je vždycky varianta, OK? Ježdění po prdeli je taky varianta, ale není to úplně to nejlepší. Takže, když už jsme tady, tohle to vypadá naprosto krásně, takže si tady vybereme trošku to wingsuitu. Tak, výborně, máme veverčí oblek, stačí jenom roztáhnout nohy a ruce a mělo by to fungovat. Já doufám, že to bude fungovat, OK? Tak jdeme to zkusit. Docela dobrý. Na první pokus docela dobrý. Každopádně mám takový pocit, že to budeme muset zkusit znova. Naštěstí try again, hodí vás to zpátky na tu pozici, ve který vlastně jste začínali a můžete to zkusit bez problému znova. Zdvihni to! Tak, teď už na férovku. Bacha na ty stromy, já moc dobře vím, jak v Ubisoft hrách funguje wingsuit proti stromům, protože většinou to je kurva otřesný. Wow, dobrý, prolítni ty stromy, tak to má vypadat, ne, tak dolů! Trošku to zdvihni to, tak, oj, ty vole, já jsem si vybral, tohle to není dobrá trasa pro wingsuit, tady to prolítneme, tady takhle, trefím se do toho, to bylo jak prolítnout znovu. Úplně znovu zrozen, dobrý, tak, parádička, tady dál, to je ono, tak, pěkně farmy ty body, jde ti to krásně, můj příteli, můj bezejmený jestče, tak, teda, no, teď momentálně spíš letče, hej, co je to tady vpravo, tam jsou nějaký domečky, na těch bychom mohli přistát a rozsekat se, ale to teďko nemám v plánu, to ale jakože teda s tím wingsuitem dolítneme celkem sakra daleko, to se mi líbí. Takhle daleko bychom ve Far Cry nikdy nelítnuli, bychom ztratili za chvíli. No, dobré, bacha! To bylo, wow! Teď mi to málem sedřelo koule, ale jsme v pohodě ještě furt. A za chvíli končíme. Badass! Tohleto bylo tak hladký přistání, že byste slyšeli špendlík, kdyby tady spadnul do sněhu. Oho, jsem na poslední chvíli si vzpomněl, že tu dokonce máte i padák, který můžete takhle roztáhnout, abyste se totálně nerozjebali. To bylo tak hladký. Tak jo, každopádně, potom si tady dáte Mountain View a tady máte vlastně celou mapu, takže se můžete podívat. Dnesky si to trošku odzoomujete, ať to vidíte celý, tak. Wow, tohle to myslím, že v betě, jestli se nepletu, tak tam říkali, že je tady dostupná asi, že je tady dostupný, kolik vlastně, asi jenom tři oblasti tady jsou? Že tady jsou asi jenom tři oblasti z těch vlastně z finálních 12, nebo kolik by jich tam mělo být. Takže tak, takže tady vidíte Mont Blanc, tadyhle máme, ano, jistě, tadyhle máme Švýcarsko. Ty jo. Tady si můžete vlastně úplně všude vybrat, můžete to celý projít a všude, kdekoliv jenom chcete, tak můžete začít jezdit. Každopádně, my musíme pokračovat, protože, abyste se někde mohli spawnnout, tak potřebujete mít vlastně base camp, což je tábor, ve kterém začínáte. Já tady mám tenhle ten novej, takže se tam hodíme zpátky, je to super rychlý tohle to nahazování zpátky na tu vlastně, na tu pozici. Tak, hodíme se tady, ať můžeme tam dojít, protože to nechci riskovat, že bych se rozjebal. A tamhle máme nějaký nový závod. Teďko jsme odemkli závody, kde hrajete na čas, buď proti dalším hráčům, nebo proti botům. A za to získáváte potom za výhry zkušenosti. To jste moc pomalý, zkusíme lyže, OK. Počkat, já jsem vlastně vůbec neukazoval. Já tam nedojedu takhle. No tak. Tak, to je vončo. To je vončo. Jinak mimochodem, co se týče mých vlastních zkušeností se s takovýma zimníma sportama, tak já osobně
Já jsem lyžoval docela dost dlouhou dobu a extrémně mě to bavilo. Nikdy jsem nebyl na snowboardu, nikdy jsem neskoušel prkno, ale na lyžích jsem si to docela dával. V rámci mezí, okej? Okay? Na žádný sportovní úrovni, ne? Ale čistě takový casual lyžování, to bylo vždycky super. Tak já tam doběhnu rovnou už ve svým obleku a dáme si závod. Tady ještě nemám svůj nejlepší čas, ale jo, proximity flying, takže tohle to bude s wingsuitem. Vsadím se, že dám zlatou hnedka na první pokus. Mimochodem, dá se rovnou spawnout na ten závod? No jasně, že jo. Tak semhle bych se kurva nikdy nedostal. No dobře, ježíš, on už rovnou skočil, to je skurvenej sebevrah. Dobrý, máme to. Tak, skóre dostává... Kurva drát. Skóre, proto se to jmenuje proximity, skóre dostáváte jedině, pokud letíte blízko země. Vlastně, pokud vlastně letíte takhle krásně nad zemí, tak dostáváte větší a větší skóre. Chápu. No, tak to je teda paráda. Dobrý. Ale no tak! To si měl trošku víc zkrosit, ty kokotko! Pojď. Nikdo není perfektní? Samozřejmě, že ne, ale já bych mohl být. Tak, pojď. Dobrý. Hezky si to musíme hlídat. Ono je štěstí, že já jsem asi 2 měsíce zpátky. O kurva! Ty vole, tohle! Mně se to seknulo, viděli jste to? To bylo jenom kvůli tomu seknutí, jinak bych to bez problému vytočil. A já jsem asi 2 měsíce zpátky hrál Just Cause 3, kde jsou právě taky wingsuit challenge, kde s tím wingsuitem prolítáváte skrz takovýhle kruhy a děláte to na vlastně nejlepší skóre. Takže teď, o dobře, ale no tak! Já nikdy neprolítnu tadyhle tu část. No ty vole, už vím, tadyhle ta hra, já si nejsem úplně jistý. Kam jakoby vlastně Ubisoft míří s touhle s tou hrou, jestli to má být čistě casual, nebo jestli to má být kompetitivní, nebo jestli máte jenom u toho relaxovat. Každopádně já, když vidím tyhle ty challenge, tak je mi jasný, že tohle to nebude relax pro mě. Tohle to pro mě nebude relax, tohle pro mě bude black hole na sněhu. A zatím dobrý, letíme docela blízko. No, skvělý, to se mi opravdu, ale hele, objevili jsme něco novýho. Objevili jsme nějakou novou, tak jo, teď už bez prdele, ok? Teď už to zvládneme. Já to chci dát na zlato, nebo aspoň na bronz. Jsou docela jiná, on fakt letí nízko tý země. To je takový parchant, tak, tady to musím zdvíhnout pořádně, jinak to nevylíčí. Já tenhle závod nikdy v životě nedokončím. Wingsuity plus já, to prostě nejde dohromady, ok? Speciálně pokud je dělal Ubisoft, protože se jim do toho určitě zapletli takový ty černobílý potvory. Tak. Dobrý, hezky v klidu, 16 bodů, ano. Do! Tak teď jsem to udělal naprosto výborně. Musíme letět pod touhle s tou čárou, my jsme získali lepší body než on. My jsme byli níž. Tak, bacha, trošku to zdvihneme, protože nevím, co tady je. Jo, to vypadá v pohodě. Ty ve, zdvihni to! Takový magor, kurňa. Jak daleko ještě letíme? Oh, tu, 3000 bodů, hej, to vypadá dobře. Teďko to vypadá dobře. To je naše nejlepší skóre zatím. Ah, tu už je finish line. Tu už je rovinka cílová. Fuck yes. My to zvládneme. Budeme hrdinové. Zdvihni to, prosím, řekni mi, že to trefíš. Oh, oh! Co to kurva bylo? Wow, to je parádička, my jsme to vážně zvládnuli nakonec. Dobře, takže musíme najít tu nejlepší možnou lokaci. Tak, aby jsme objevili nový drop zóny, tak musíme prozkoumávat neobjevené oblasti ve světě. Jako třeba ta, která je teďko označená na mapě. Dobře. Takže, Mko, zpátky do Mountain View, máme se spawnout. Kam se máme spawnout? Teďko nevím, kde to máme označený. O, tady. Dobře, semhle. Jistě, tady totiž ve Steep máte dalekohled a s pomocí toho dalekohledu, BOOM! It's the perfect place to showcase those trick skills of yours. Oh, and there's an amazing paragliding line you'll need to navigate. A few riders have been telling me to check it out for a while now, so I worked it into the warm-up.
go ahead and take a crack at him. Skvělý, takže takhle vlastně pomocí tady toho dalekohledu si můžete odhalit nový base campy, kde se můžete spawnout a zároveň i úplně nový challenge, úplně nový cesty a závody, takže sakra potom musíme jí vyzkoušet. To vypadá fakt pěkně, ta hra vypadá krásně, běží celou dobu, tohle stojí na ultra detaily jen tak mimochodem a běží to na 60 fps úplně krásně, akorát občas si to škubne, ale hej, je to zatím v open betě, takže doufám, že to vyřeší. Co je tohle to? To máme, jo, to jsou buď lyže nebo snowboard. Oho! No tak jdeme na to. Nebo spíš lyže. Jistě, že jo. OK. No, takhle to vypadá tak strašně cool. Takže tady budeme dostávat body za skákání. No dobře, je čas to zkusit na prkně. Takže potřebujeme 100 bodů aspoň. Jdeme na to, pojede se mnou ještě někdo? Jo, jede tady se mnou ještě frajer, tak jo. Podržet. A teď pustit a roll. A ne. Oh, dobrý, žijem. A teď, otočku. No tak tohle to bylo pěkně slabý. Teďko zkusíme grab, zkusíme si chytit to prkno. Držím ho, pustit. A jsme v klidu. Dobrý, jedem dál. Teďko otočku, takhle. Ho, drž to! Dobrý, máme to. Stříbrná medaile, stříbrná, to není špatný. To nebylo špatný tohle z toho. Jako mně se tam nepodařilo to jedno přistání a ani ten timing nebyl úplně perfektní. Myslím, že to můžeme zkusit znovu. Co je to tady dole mimochodem? Vypadá jako nějaký další závod. Ukaž mi to. Nebo není? Ne, tady asi to už ten už tady možná máme označený. Takže tak, každopádně zkusíme se vrátit zpátky a dáme to ještě jednou. Ale tentokrát na stříbro. Mimochodem, tady vlastně v tomhle tom overview si pak můžete podívat a tady vlastně vidíte, kudy jste jeli, jak dlouho vám to trvalo, tady máte nějaký ty úseky, třeba tady můžete vidět, jaký jste dali ten freestyle, kde jste tady skákali, tak si to můžete přehrát, a nebo znovu vlastně si tu jízdu zopakovat z jakýhokoliv bodu, vlastně po celou dobu té dráhy, takže to je docela pěkný, každopádně my začneme hnedka tady a dáme si tu challenge znova. Tak, můžem? Jdeme na to. Skoro jenom pomocí triku. Já vím. Dobrý. To bylo 169, to je docela nízký. Ještě jednou. Pojď. Kurva drát, no tak, 180. Teďku musím dát nějaký sick flip. No ale bylo celkem 412, to už se mi líbí, teďko bych to mohl dát. Kurňa, ale hej, 438, tohle to bude ono, že jo? Yes! Zlatá je tam. Tady ani nějak nevadilo, že jsem ztratil tu rychlost a že jsem se rozsekal, když o tom jakoby skočíte z velký vejšky a neustojíte to, tak vám to dá poškození a ta obrazovka jde do černobílého režimu, ale... nahráli jsme to skóre, tady dostáváte freestyler body, dostáváte body za objevování a tak podobně a potom vlastně dostáváte za to nový úrovně, který jsou tady jenom k tomu asi pravděpodobně, abyste získali nový skiny na svůj snowboard a lyže a mohli machrovat. Tak, teďko tady máme, to je s padákem, jdeme se podívat, co to sakra? Wow, tohle vypadá hodně divně, každopádně jdem to zkusit. S padákem tady dokonce prej teda taky jsou závody. Tak, počkat.
Semhle, ok, máme na to minutu. No dobře. No dobře. To já tady lítám jak idiot, ale hej, zkusíme to trošku. Já vůbec nevím, jak se... Já vůbec nevím, jak se ovládá tenhle ten padák, ono to... Vy musíte držet, jakože? Tohle není pro mě. Tohle není pro mě, jak na to koukám. Ten padák si dělá cokoliv. Co to je? Co je? Ok, dobře, tohle je moje nová taktika, jmenuje se kivadlo. Tohle to byly nějaký advanced moves. O bože můj, co jsem to kurva udělal. Skvělý, moc pěkný, tak jo. Tohle nebude ten typ závodu pro mě, jak na to koukám. Zkusíme zpátky. Já nevím, možná, tady začíná ten challenge. Play this challenge, jo, teďko, ale to začínáme stejně tady. Vy tam nejdřív musíte dolítnout, počkat, teďko to docela jde pěkně. A já nevím, jak to mám držet, aby to fungovalo tak, jak to potřebuju. Tohle je věda, tohle je opravdová věda. Koukejte na něj, on tam vlevo, on prostě jenom... Stačí, když nic nedržíte a jenom balancujete nahoru a dolů, a když potřebujete jít níž. Ok, už chápu. Mám takový, už chápu. Už chápu, dobře. Tak, dál. Tohle je takový strašně klidný, strašně klidný. Jakože byste tady spíš čekali nějakou pořádnou rychlost a všechno. Tohle je taková oddechovka s tím padákem, ale chvilku mi to trvalo, než mi došlo, že to je, že nepotřebujete tady tolik hrotit. No. Ne, já jsem minul ten checkpoint. O takový kousek, teďko to nebudu mít dohraný. Mohl jsem to mít na zlatou medaili. No nic, do stromu, jdeš dolů, kámo. Tak, cože, to mě neknoknautovalo, to je docela pěkné. Každopádně, mimochodem můžete tady vlastně, máte tady soundtrack, který k tomu hraje, abyste to měli příjemnější trošku to ježdění tady skrze celou tuhle tu hru. A myslím, že si tady můžete dát i svoje vlastní songy. A nebo je tady dokonce, si můžete i v menu zaškrtnout soundtrack, který ale je vlastně, že má v sobě copyright materiál. Počkat, co je tady? Jo, to je ještě furt ten padák, musíme dokončit. Tady odsud si můžu akorát jen tak jako já sám jet. Potřebuju nějakou další challenge, protože ten padák se mi nechce dělat. A tady máme nová challenge odemknutá, přímo tady, já jsem věděl, že tu něco bude. Ukáž? Kde ji máme? Tady to bylo? Ne, to není ono. Kde je ta nová challenge? Kurňa, teď se mi tady odemknula nová challenge a já ji nevidím. Tak jsem idiot, nebo jo? Tohle to už jsme dělali. Ne, to jsou ty skoky. Tak kde se mi odemknula ta nová challenge? Tohle to je... To lítání... To je taky to, to je to lítání s tím wingsuitem. Hej, tady se někde odemknula nová challenge, to musí být tadyhle, skrze to městečko. Ale... Ono to není označený na mapě, tak nevím, jestli jsem idiot, pravděpodobně jo. Kde to sakra je? Tadyhle je to městečko, ale tady není žádný start, já bych tam možná musel dojet použít na to ty... Braille, to je jedno, dáme ještě jednou tohle, musíme to vyhrát, ok? Tak, pojď ty poseroutko, tohle si to dáme spolu. Už jsme to skoro měli, dokonce i na zlatou. Akorát jsem to dojebal strašně moc. Tak, jenom do toho vlítni. Tak, a jedem. Vždycky to tady skroz. Tady je jedno, jestli děláme takovýhle sexy obloučky. Tady je hlavně důležitý, aby jsme vzali ty checkpointy. A je jedno, jak to prolítneme. Tak, to stačí. Teďko takhle pořádně doprava. Hoho. Musíme hlavně to klesat, protože ty checkpointy jsou hodně pod váma. Postupně. Tak, teď, dobrý. Prosím, řekni mi, že tam vejdeš. Tam se tutově musíš vejít. Tak, tady to zase trošku dej dolů. Ty vole, hej, tohle je ten, který jsme minule, že jo? Bingo, tohle je ono, tohle je moje zlatá medaile. To je moje zlatá medaile, doslova. Tohle byla nejjednodušší zlatá medaile, jakou jsem kdy dostal. Už o mě mluvili o tom, jak tady mixuju
I'll be honest. There was a little more to this warm-up than I originally let on. It was designed so the organizers could see exactly what I saw when you asked me to help you out. They were impressed and want you to take part. See? Your rep's already opening doors for you. The more it grows, the more access to events like this one you'll have. So let's get over there and not pass up this big chance for you to shine. Dobře, dostali jsme se do druhého levelu. Což znamená... A, už to tady máme, point of interest, ne. To je akorát point of interest, ale stavě vesnička. Takže jo, máme ji tady, ale není tady furt žádnej závod. Každopádně, co tady máme teďko novýho? Tak nevím, kam mi říkal, že se máme dostavit. Ne, to není ono, počkat, tady úplně nám odemknulo se. Sám odemknul úplně další úsek, jak to tak vypadá. Oh, to je paráda, to vypadá dobře, okej. Okay. This is a free ride event that's going to take you through a village, but if you want to come out on top, you're going to need to take some risks. Dodge obstacles, go for the big cliff jumps, ride the crest line, and pull off as many tricks as you can. Ready? Let's go for it. Tak jo, tohle to bude velký závod. Takže pojedeme skrze vesničku a musíme být rychlí a zároveň dělat i tričky, aby jsme to vlastně odehráli. OK, tohle to bude poslední závod dnešní epizody, dámy a pánové, takže tady zkombinuju všechno, co jsme se dneska naučili, teda spíš všechno, co jsem tady dneska posral a jdeme na to. Beru prkno. Čeká, kudy má pojedu? Kurňa, já teďko nevím. Dobře, tak jo. Máme tři způsoby, jak si zajistit skóre tady. Tohle z toho rozhodně není jeden z nich. Za prvý jet rychle. Za druhý dávat nějaký pořádný sick flipy. Jako třeba... do prdele, tohle z toho. Já to nemám šanci vyhrát už teď. Počkej. Tohle z toho bude ono. Počkat, za tohle mi dali 400 bodů. To bylo pěkně mrzácký. A jedna, druhá, máme to. Tyhle, hej, skoro, 650, to je stejně dobrý. Tohle to bylo hodně špatný. Kolik potřebuje na zlatou medaili? 2500 bodů. Kurva drát. OK, tohle to nedáme. Turima ne, zkusíme jet, musíme na začátku jet tady doprava. To bude určitě mnohem lepší cesta. Jo, to vypadá už teď mnohem líp. Tak, tady dáme jenom takovej seskok malej, nic extra velkýho. Za to nedostaneme pořádný body, ale co třeba to vzít tady? Kurva! Já jsem nestihnul vyskočit pořádně. Slajdík po střeše, jsem tam úplně zajel do té střechy, co to má být, mě pěkně pohltila. No tak, jo, to je ono. Tak. To je docela dobrý, máme 2000 skóre už teď. Myslím, že tohle to je ono. Ty kráso, pěkný kamaráde. 3000 skóre a tady ještě poslední skok, jen tak jako bonus. Kurňa, tohle to bylo hodně slabý, ten dojezd, ale myslím, že to máme. Tohle to je ono, že jo? Yes! Tak jo. Myslím, že by měl být... máme růžovou bundu. These guys know how to shoot action sports and get the dream shots every rider wants. Let's take a look at their footage. On mi teďko momentálně najmul filmový štáb, nebo takhle, ne úplně filmový štáb, to zní blbě, ale najmul mi nějaký ty cápky, co jsou schopný mě natočit, pravděpodobně ještě z helikoptéry, jako velkou celebritu, nestačila by jenom GoPro kamera, nestačilo by GoPro, můžeme tady určitě, počkat, tady přece, tady to jde, myslím, oni to ukazovali v traileru, že tady můžete na to koukat v GoPro, až tak, hodíme highlight a dáme si to, spustíme si to. Great, right? You can check the footage anytime you want. Play around with the different camera angles and replay modes to jazz it up if you think it needs it. OK, takže tady dnes máte takovýhle mod, čili když byste chtěli natáčet videa na YouTube, nebo se jenom prostě podělit s kámošima, tak tohle to je skvělá příležitost na to, abyste se tady mohli přesně podívat, jak jste jeli, jak jste skákali. Počkat, jak se tady dává POVčko? You can go forward, backward, trigger slow motion. A nebo můžeme dokonce z něj kameru na PO. Tohle to je ono! To je kurva skvělý, takže vy se pak můžete podívat, jak jste to jeli. Krásně takhle
POVčku. To ovšem vypadá docela dost dobře. Teďko bude flip nějak. O, ježiši! A ještě do toho má ty svoje hlášky. Teďko se mi málem udělalo špatně z té otočky, to bylo luxusní. OK. No dobře, já myslím, že stačí. Ještě poslední věc, kterou nám chce ukázat. A ta je, na tady je nějaký nový stanoviště, tam nám ještě ukáže nějakou poslední věc, dobře. Každopádně, já se vrátím semhle a tady to pro dnešek zapíchneme, dámy a pánové. Takže hej, zařízni to tady, zařízni to prkno, příteli. Takže tohle, dámy a páni, byla otevřená beta hry Steep. Myslím, že to vychází, kdy ono to vlastně vychází, už v prosinci? To já si teď nejsem jistý, ale myslím, že tahle hra vychází už tenhle rok. Každopádně, pokud budete chtít, tak až vyjde plná verze, tak já nebudu mít problém si ji pořídit a natáčet další videa, protože upřímně je to docela zábavný. Je to docela zábavný a já normálně nejsem na sportovní hry, OK, ale tohleto má rád snad úplně každý. Skákání, tríčky, ježdění, je to fakt pohodový, dobře se to ovládá, běží to pěkně, vypadá to pěkně a zatím mě to rozhodně baví. Možná se tam potom dostane nějaký ten stereotyp, možná je samozřejmě otázka, jestli tohleto vážně má být hra za plnou cenu, protože jestli vím, tak Ubisoft ji bude prodávat za plnou cenu. Což vážně nevím, jestli tady bude tolik obsahu a dostatek rozmanitosti na to, aby to stálo za vaše prachy, to zatím neřešíme, OK? Tohle je čistě beta, každopádně, pokud byste měli zájem, hoďte palec nahoru a dejte mi vědět v komentářích, až to vyjde, tak se na to podíváme trošku víc. Každopádně díky moc, tohle to byl Steep, děkuju za dlouhou, počkat, co to kurva melu. Já už jsem trošku z tej vymletej z toho, jak se mi teďko točila hlava, každopádně. Díky dámy a pánové, vlevo dole máte odkaz na odběr, teďko vpravo tady budete mít nějaký další videa. V popisku pod videem samozřejmě odkaz na český herní obchod X-Zone, odkaz na obchod, kde můžete mrknout na trika a mikiny s mýma motivama a samozřejmě i odkaz na facebookovou stránku a Twitch kanál pro každodenní večerní streamy. Díky dámy a pánové, uvidíme se u další epizody nebo u plný hry a do té doby nazdar!